Kagoshima Retro Gamer, dobrý den, dobrý večer a dobré ráno. Jsem tady opět. Doufám, že nebudu moc kašlat. Uvařil jsem si čaj. Prosím vás, dneska já jsem zase přemýšlel, dneska celý den jsem přemýšlel, srovnával jsem si věci v hlavě. Já to dělám pořád, jo. Baví mě to pracovat s tím, co vím od vás vlastně. Čtu na Facebooku příspěvky český, takový tý komunity hráčů. Čtu, jak to vypadá v Japonsku mezi hráčem a potkávám lidi, potkávám děti, vidím to v práci. Hrozně mě to baví vlastně dávat to dohromady. A k tady tomu videu mě teda přímo přivedla vlastně zkušenost s malým klukem, kterýho jsem potkal v tramvaji a já jsem měl tričko Rockmana. A ten kluk, hejte, já nedokážu odhadnout, kolik tomu klukovi mohlo být, jestli 8, 9, 10, fakt takový malý pidižvík, nevím prostě, jo, ale mýmu synovi je kolik teďka, 7, 8, jako jsem, možná, že já nevím, 9letý kluk možná, nebo 8letý, možná, jo, já nevím, to je jedno, prostě malý kluk. A viděl, že mám tričko Rockmana, tak ten 8letý kluk přišel a jako říkal, máte rád Rockmana? A já říkám, no, já mám rád Rockmana hrozně moc. Ale toho starého, toho prvního, toho jako, toho možná ani nepamatuješ. A on říká, no, já teďka hraju Rockmana na Famiconu, táta mi koupil Famicon. Než jsem šel do školy, tak jsem hrál na Famiconu, protože táta na tom jakoby hrál, když byl taky malej, nebo mladej, nebo nevím. A no vlastně malej, že? Protože ten kluk byl malej, takže tomu tátovi nemusel být nutně nějak moc. A že teďka vlastně hraje toho Rockmana a že teda dostal k Vánocům Switch, ale že toho Rockmana, protože ty hry na tom Famicom už hraje jakoby nějaký čas, tak chce toho Rockmana napřed dohrát, než se pustí do novej her a tak dále. A povídali jsme si, fakt to bylo super. A já jsem si jakoby zase dal dohromady, a když se s váma bavím, nebo když teda píšu na ten Facebook, tak já neustále sleduju ty rozdíly, že jakoby herní scéna česká, herní scéna japonská. Samozřejmě, že je tam ta kulturní, ta součást toho Famiconu, že, protože chtěl bych ale ještě jakoby dneska říct něco navíc, něco novýho. Já vím, že už jsem vám stokrát vyprávil, jak to ten Famicon, jakoby proč je tak strašně tady důležitý, no protože to bylo první, co prostě dotáhlo hry do domácností, a hrály právě maminky, tatínkové, babičky, dědečkové. Já bych ještě vlastně možná, než se rozpovídám dál, tak jsem si taky vzpomněl, že já jsem, když jsem měl ještě rodinu a byli jsme s ex-manželkou u jejich rodičů na nějaký večeři, byla tam ex-manželka, její brácha, byla tam teta, maminka, tatínek, babička, prostě celá rodina. A tak jsme se setkali u toho stolu a nějak jsme si povídali o hrách, vlastně jsme se dostali ke hrám. A teďka bylo úžasný, vlastně, že u toho stolu byly vlastně různý generace toho. Já jsem, jako kluka jsme ještě neměli dítě, ale byl jsem tam já. Moje manželka byla o něco mladší, takže v podstatě stejná generace. A já jsem si pamatoval teda ZX Spectrum, 8-bitový počítač, který jsem měl doma, že jo, taky s tátou, jo, protože táta, my jsme to zažili vlastně společně, to byla ta výhoda, že můj táta a já jsme prostě zažili ten příchod, že jo, těch 8-bitových počítačů. A vlastně tak jsme to měli společně, táta kreslil mapy a hrál a já jsem hrál a vlastně byli jsme jak dva kluci. A vlastně u toho stolu se mi strašně líbilo v tom Japonsku, že teda já jsem vzpomínal na ZX Spectrum, na 8-bit, vlastně ty Japonci měli ten Famicon, takže vlastně manželka hrála na Famiconu, nějakého Hatorikuna, že jo, je Hatorikun, ty jo, to si pamatuju, to bylo super. Její brácha ten hrál Star Soldier, protože Star Soldier to byla prostě všichni, to byla taková jedna jakoby z nejslavnějších her, tenkrát to objížděli, to jsme se taky už o tom někdy bavili. Táta a máma ty vzpomínali vlastně na kavárničky, kde se hráli Space Invaders, takže pamatovali ty kavárny. Tetička to v podstatě taky ty kavárny. A babička ta pamatovala právě ty pačinko, jak jsme se vlastně bavili minule, že to byly takový ty jakoby před tím, než začaly vlastně herní arkády.
Tak byly ty výherní arkády, že babička ta prostě chodila na ty hazardní a ona dělala v nějakém baru tenkrát, když byla mladá, jo, takže ona byla prostě holka z baru a chodila samozřejmě hrát tady ty hazardní hry. To se mi strašně líbí, jo, že když se takhle sejdete u stolu, tak ty Japonci to opravdu vlastně pamatují, protože jasně, no tak Nintendo a herny a tady ty arkády a tohle, to protože ono byla domácí scéna prostě, že jo, to, tady to prostě bylo. V Čechách samozřejmě, bohužel, to bylo jinak, ale já jsem chtěl říct vlastně, já jsem to chtěl říct strašně moc, ale další věc, která mě jakoby tak trkla a vlastně dneska se mě tak jako trochu rozesmála, když se mě Japonec občas zeptá, proč jakoby máme rádi na západě, nebo jako my, jakoby nejaponcí, proč máme rádi takový ty hry teďka, co jsou takový jakoby hodně, co se snaží vypadat jako film, takový ty filmově jakoby západní hollywoodský styl, jo, já samozřejmě, já mezi ty lidi nepatřím, jo, což je jako úsměvný, protože oni vždycky říkali, hele, cizinec, ten má rád Metal Gear Solid, a říkám, já nemám rád Metal Gear Solid, o, tak budeš mít rád Rust of Us, říkám, nesnáším Rust of Us, jo, a vždycky připadám si trošku jako takový ten rasismus, jak je, víš, jako, o, seš černý, budeš mít velký ptáka a podobně, tak ty seš cizinec, tak budeš mít rád tady ty prostě hry. Já říkám, já nemám rád, já prostě já jsem vyrůstal na 8 bitech, já mám rád Famicom, já mám rád Game Boy a tohle, a oni úplně, úplně mimo. Říkám, ty jsi cizinec, říkám, no jasně, to je to samý, když jsem cizinec a neumím anglicky, a ty jsi cizinec, říkám, no já prostě anglicky neumím, no, nikdy mi to nešlo se naučit moc. A v Čechách máme češtinu, v Německu je němčina, v Polsku je polština, v Rusku je ruština, ve Španělsku je španělština. No, a oni, je, no jo, ty jo, to je zajímavý, jo. Ale teďka jsem zapomněl, o čem byla řeč. Jo, že se mě ptali vlastně, nebo ptají občas, proč máme teda, nebo proč mají mimo Japonsko rádi takový ty realisticky filmové hry. No a já jsem zažil, já znám českou kulturu, nebo znám český hráče, znám, jak to mají nastavený, ne, samozřejmě ne všichni, samozřejmě, ale je mi to dost jasný, protože spousta lidí začínala na PlayStationu, jo, PlayStation byl takový začátek toho, že ty hry chtěly vypadat, jakoby filmově, samozřejmě od počátku, jo, ale zase, jako ještě bych chtěl říct, jelikož v Čechách nebyla ta kultura toho Famicomu, Super Famicomu tak silná, tak na rozdíl od Japonska tam opravdu se jakoby posílili a Sony to dělá dodnes, že jakoby do světa pouští určitý typ her, který ví, že ty cizinci budou mít jakoby rádi, že se to tam ujme. Protože kdyby vám tam posílali některé tituly, které já mám rád, proto já když třeba píšu, že mám hodně her na PlayStation 3 a 4, ale v podstatě mám jich strašně moc, ale nemám tam téměř nic z toho, o čem se vybavíte, jo, protože to nemám rád. Ale Japonci mě vlastně naučili, oni mi řekli, hele, Dick, ty máš rád jiný typ her, ale těch je spousta, jo, a začali mě vlastně učit, že na ten PlayStation jsou úžasné hery, ale nejsou to ty prozápadní, jo, takže já mám spoustu her, které vy ani neznáte, nepíšete si o nich vůbec, asi nevíte, že existují. A já jsem rád, že konečně můžu na tom PlayStationu třeba trojce, který jsem považoval za naprosto nehratelný, protože tam nebyla jediná hra, kterou bych měl rád. Jo. Jsem říkal, tam jsou samý prostě, já nevím, no, ten Last of Us a nějaký God of War a já nevím, takový Uncharted, jo. A to prostě pro mě naprosto nezajímavý hry. A ty Japonci mi vlastně otevřeli oči. Oni říkali, no, nemusíš hrát tady ty prozápadní hry, prostě hraj tyhle, jo. A teďka najednou já mám spoustu úžasných her na PlayStation 3, na PlayStation 4, které prostě jsou prostě pro ty Japonce, jo. Ten PlayStation se zaměřuje samozřejmě na západ, ale dělá i pro Japonce. V nějakým prostě určitým procentu vznikají. A i na PlayStation 1 samozřejmě byly jako úžasné anime hry a to. Další věc. Je toho moc a teďka se bojím, abych toto. Já jsem jim taky vysvětloval, že vlastně v Čechách, já budu mluvit o Čechách, protože já nechci říkat o Evropě, já jsem žil jenom v Čechách.
Ale v Čechách je další velký rozdíl. V Čechách prostě neexistovalo, aby v určitý té době, samozřejmě v Japonsku, anime a manga, komiksy a kreslené filmy mají no, ty mají ještě mnohem starší jakoby kulturu než hry samozřejmě, že jo? Protože manga vycházela, nevím, před válkou dávno. Animáky prostě, když začaly dělat filmy, tak začaly si dělat animáky. A v Čechách samozřejmě jako neexistovalo příliš, že bys jako mě měl animovaný horor, animovanou kriminálku, animovaný sci-fi, animovaný porno. Prostě, takže ta animovaná, to, že animované filmy a manga byly pro dospělí, byly opravdu od 18 let, byly drsný, šly do kina, byly normálně horory, byly akční filmy, jo, a byly to animáky. Takže v podstatě i ten to Nintendo a ta vlastně jakoby ta herní podoba, tak v Japonsku může být a je samozřejmě mnohem jakoby animovanější, jo? A není to problém v tom, že by třeba Čech, si myslím, že kolikrát třeba i ten problém s tím Nintendem je na tom dost často jako založený, že ten Čech má pořád někde v podvědomí zakódovaný, že prostě je to animovaný, jsou tam zvířátka, no tak je to pro děti, jo? A to je právě ten obrovský rozdíl taky v tom chápání těch her. Zatímco v Japonsku je naprosto jako, no, normální, že ty hry vypadají tak, jak vypadají a nemusí se snažit o nějakou... Takhle. Mně se hrozně líbilo, jak mi kamarád říká, že nechápe, proč jsou jakoby ve světě všichni prostě chtějí, aby ta grafika byla co nejvíce realistická, jakoby v tom filmu, když přece hery jsou od toho, aby jsme se dostávali do světů, který nejsou reální, takže můžou být jakoby úplně fantastický, můžou být akvarelový, můžou být prostě úplně jiný, jo? Nemusí to být zákonitě jako snaha se dostat do toho reálného světa. Já říkám, já to chápu. Já to mám rád samozřejmě taky, jo, ty různý vizuální jakoby styly a podobně. A nemám rád tady ty gumáky, jo, a to říkám gumácí, protože mě prostě všechny ty fotbaly, ta FIFA, jo, ono to jako, mě se snaží samozřejmě, aby to vypadalo jako realisticky, vypadá to strašně. Stejně tak ty Uncharted a ono to i začínalo už, když byly na PlayStationu jedničku, jo, když vezmete hru, která je anime, opravdu animovaná, anime styl, prostě jako kreslený film, tak to nezestárlo vůbec nijak. Jo. Furt je to kreslená pohádka, takže to furt prostě stejný. Jo. To, co vidím v televizi, rád koukám na takový retro animáky a tohle, furt je to stejně silný. Ale snaha o realismus, jakoby samozřejmě na tom PlayStationu jedničce byla taková mrzutá a prostě ty hry opravdu stárnou. Zatímco zase, já jsem si to tady jako zapsal, já jsem si vzpomněl na jednu věc, já toho dneska jako chci říct moc a bude to hrozně zamotaný. Ale vzpomněl jsem si, jakoby, že je hrozně důležitý znát A potom až B, jo, a to je vlastně o tom, jo, to jsem chtěl říct. Že v Japonsku opravdu, nebo v těch Čechách, se jakoby vzpomínáte na to, co bylo, jo, a že jako ty jsi vyrůstal na Famiconu, nebo na 8-bitech, tak k němu máš jako blíž, ale my jsme vyrostli na něčem jiným. A to je právě ten obrovský rozdíl vůči Japonsku. To, že v Japonsku vlastně i tady to se snažej, aby ty ses napřed naučil A pak B, jo, a to je v tom, že vždycky to dítě v předškolním věku, většinou v předškolním, to, že na škole už se začne opravdu, jakoby ten druhý bude mít switch, tak já chci taky switch. Takže je to tak, jakoby, že tam už to tolerujou na té škole, že tam už normálně můžou hrát vlastně na těch nových to. Ale důležitý je tam to A, aby mohli hrát to B. Aby oni od malička, nebo když jako jsou malinkatý, tak aby si vyzkoušeli ty Famicom hry. Protože ty Famicom hry jsou opravdu na základě hrát a jakoby je to hra. Je tam systém, jsou tam nějaký logický nápady a tohle. A je tam omezená ta grafická věc, že vy vlastně vnímáte tu hru a jste malý, takže máte imaginaci a vy si opravdu jakoby tu hru užíváte bez toho, aby ona na vás nějak tlačila, aby vám se snažila jakoby zalíbit jinak, než tím herním systémem, který je zábavný, jo. Chci říct, že já, když jsem byl malej a
na sídlišti napršelo, tak jsme tam měli najednou všude hrozný takový obrovský louže, takový jezera vody všude, jo? Bylo to asi blbě postavený to sídliště, nevím, ale vždycky bylo po dešti obrovský, tam to bylo prostě jako ve vodním světě. A s kamarádem jsme si vzali takový dva kusy polystyrénu tam na stavbě, nějaký klacky a měli jsme loďky a prostě jsme pluli po tom moři, lovili jsme velryby, bojovali jsme s pirátama a všechno možný, ale byli jsme ve velký louži uprostřed sídliště. Ta imaginace dětská, já si do dneška to pamatuju, fakt je mi 47, já si pamatuju, jak jsem tam na tom polystyrénu s tím kámošem bojoval s těma pirátama, který tam nebyli. Jo? Prostě úplně úžasný a to je vlastně to, to samý, jo, když by jsme byli v nějakém zábavném parku a byly by tam nějaký úžasné atrakce a byly by tam mašinky, které by měly kolejničky a všude by byly nějaký piráti postavený a viděli by jsme nějakou jeskyni, která by tam byla postavena, tak by to všichni viděli stejně, jo, prostě a nějaký hadrový pirát, tyjo, jo, a to. A vlastně ta imaginace vám jakoby umožňuje prožívat úplně originálně to všechno. A to vlastně u toho Famiconu bylo hodně na těch starých hrách. To bylo všechno tak, jako měli jsme nějaký panáčky, nějaký svět, nebylo to moc detailní, nebylo to úplně to. Ale vy jste tam prostě měli nějaký princip herní, který byl jasný, dost těžký. Navíc tam nebyl, já nevím, třeba savey a tohle to je další věc, protože v té tramvaji ten osmiletý kluk, pokud dohraje v těch osmi nebo ani do deseti let, nevím dokdy, prostě dohraje toho Rockmana a samozřejmě spoustu dalších her na Famiconu, tak se naučí fakt jako trpělivosti, jo, protože to máte 30 minut a nesmíte to pokazit, jo, nebo máte dobře, máte třeba máte Makaimura, Ghost of Goblins, tak jedna rána jdete do trenek, druhá rána jste mrtví, jo. A taky jako safe tam není v podstatě, ale tohle vás naučí prostě spoustu věcí, jo, takže to je to A, já si říkám, potřebujete A, abyste měli B, potom přestoupíte, samozřejmě to dítě už má doma třeba ten kluk, co jsem ho potkal, tak má doma Switch, ale ještě jakoby chce dohrát toho Rockmana. U nás v práci třeba velmi často slyším právě, jak vlastně těm zaměstnancům rostou ty děti, a vždycky se baví a říká, kolik mu je, a on říká třeba, no, 5, no, tak to ještě brzy na to, na ten Switch, to zatím ho nech na tom Famiconu a to, hrajte ty hry a tohle a to. A potom najednou jako opravdu už vidíte, jak ten jako, a říká, a pak slyšíte, no, tak letos už dostane ten Switch teda, no. Jo, a je to úžasný, protože opravdu ten základ těch... Já jsem dneska jsem se strašně těšil domů, že si zahraju, nevím, jestli se k tomu dostanu, si zahraju jednu prastarou hru, kterou by jako když ji uvidíte, tak si, nebo vy asi ne, vy si myslím, že pokud mě sledujete, tak nejste úplně, jakoby, že byste byli zavřený a to. Ale prostě to je tak minimalistická, ale tak strašně těžká a zábavná a opravdu adrenalin až do nebe. Já o ní udělám video, chystám se na to. Ale doufám, že to A a B je jasný, jo. Prostě když proč mají spousta cizinců jako mladších, proč mají rádi takový ty hry na tom PlayStation 4, který, nebo PlayStation 3, který už vypadaly trošku jako film. To je o tom, že prostě oni opravdu začínali na těch rádoby filmových hrách Biohazard 1. To se taky snažilo vypadat jako film, dá se říct, jo. A bylo to takový kostrbatý, bylo to, že jo, to, ta grafika a tohle. No, ale jo, jako, ale právě proto, pokud někdo začíná na Biohazard 1, na PlayStation 1, na Silent Hillu, samozřejmě není to špatně, jo, ale jemu chybí vlastně dvě generace, zásadní dvě generace herní zábavy, která byla postavená víceméně, třeba já si myslím, že i ten Super Famicom je ještě velmi, velmi takovej o té hratelnosti, ale ten Famicom je opravdu takový basic, jo? Že opravdu tam jsou silný tituly, které nejsou jakoby obalený nějakým balastem. A Game Boy je naprosto skvělý. Jo? Tam vidíte, že jak ten vývojář na takhle omezený konzoli dokázal udělat neskutečné hry. Takže tam je opravdu důležitý, aby to dítě mělo ten základ, aby mohlo pochopit potom, aby se nehádali třeba potom dva kluci, což je u vás velmi běžný. A co kluci? To jsou dospělí lidi kolikrát. A oni se dohadují, hádají se, že PlayStation 3 už je strašná sračka a že on má teďka PlayStation 5.
To by se v Japonsku, podle mě, já jsem to v životě neviděl. Jo, protože to nemá vůbec žádný význam. Ta hra je buď dobrá, nebo špatná. A je úplně jedno, jestli je na Famicomu, jestli je na Super Famicomu, jestli je na PlayStationu 1, jestli je na Xboxu, jestli je na PlayStationu 5. To je úplně jedno. Ta hra je buď dobrá, nebo špatná. A jelikož hra není dobrá ani špatná pro to, jak vypadá, ale pro to, jaká je. Jo, to bysme, já třeba říkám, Pokémoni jsou naprosto úžasný příklad toho, že Pokémoni splňovali takový ty lidský potřeby. Jo, popravdu hra, kde sbíráte, vylepšujete, trénujete, vyměňujete, prostě plníte tam nějaký prostě úkoly, prožíváte tam nějaký simulaci určitýho příběhu. Je tam všechno, jo. Navíc, ten Game Boy, když vyšel 60, Nintendo 64, když vyšlo, tak vy jste si doma, vlastně každý přinesl tu cartridge z toho Game Boye původního, že jo. Měli jste tam svoje nějaký potvůrky. Frkli jste to do N64, měli jste ve 3D na televizi vlastně tu arénu a bojovali jste proti sobě s těma potvorama, který vy jste měli natrénovaný. To je prostě něco, co já chápu, že dítě je, ne dítě, jako každý, že to prostě je něco neuvěřitelně zábavného. Jo. Je to něco jiného i než nějaký online, protože to je to samé, když s kámošem jste seděli na kanapě a hrajete spolu. Byla známá hra Cvimbí, to bylo na Famicom, a tý se jmenovala Krvavá hra, protože vždycky ty děti, kteří to hráli, si rozbili normálně držku. Tam bylo v tom Twinbee, asi určitě znáte, že jo, první Twinbee, nebo ono to jako pokračovalo dál. A vy tam máte mráček, střelíte do mráčku, vypadne zvoneček. Do toho zvonečku, když několikrát střelíte, tak on začne měnit barvy. Jo. Třeba když je modrý, tak má jiný bonus vám dá, než když je žlutý. A teďka vy jste hráli tu hru a byla myšlená tak, že když hrajete dvojhru, tak si pomáháte. No samozřejmě, že když jeden si tam připravoval zvoneček, jo, a teďka jako už tam měl tu modrou barvu a ten druhý mu tam vlít a sežral mu, ten zvoneček mu sežral. No tak je jasný, že to ten druhý nevydržel a palil mu to, takže to jako pamětníci a hlavně maminky říkali, že to byla nešťastná volba tuto hru pořídit, protože se tam prostě ty děti pokaždý, když to hráli, tak se tam porvali u toho. Jo? A to se vám online nestane samozřejmě. Online se vám maximálně dneska stane, že vás někdo vyhlásí a zkazí vám den ani mu nemůžete vlastně dát do čenichu. Že jo? Ale to je jedno, já nechci jako říkat, že to dneska špatně. Já říkám, že je to A a B. A že když znáte to A, který je přece jenom jako, no, je to takový jako opravdovější, jo. Prostě ty zážitky byly takový, jako potkávali jste se v herně, potkávali jste se doma. Všechno to bylo takový to. Já neříkám, že to dneska nejde. Ty hry ale na to kolikrát nejsou zas tak stavěný. Na druhou stranu pořád vznikají zajímavé hry, jo. Takže já bych nechtěl tady teďka nějakým způsobem v tomhle videu vůbec nějak říkat, že dneska je to horší, ačkoliv. A ono, jako je to jiný, tak jo, je to jiný. A je dobrý, kdyby lidi opravdu, v tom Japonsku ten problém není, jak říkám, jo, tady se nikdo nehádá, ani se nepřeměřují si pindíky, jo, nebudeme teďka, ale nechci dělat narážky na pindíky, ale prostě všichni začínali na tom Famicomu, prošli si tím Famicomem, mají ho rádi, protože prostě to je, když jste malý dítě a dostanete Mária nebo Rockmana nebo cokoliv, tak ono je to opravdu zábavný. Jo. To právě je problém, že když na tom opravdu všechny ty generace vyrostou, jo, ten začátek mají na tom Famicomu, tak potom právě jakoby nepotkávám v Japonsku lidi, kteří dneska samozřejmě můžou hrát na PlayStationu, můžou hrát na Switchi, můžou hrát třeba zůstali nebo se vrátili k těm retrohrám, to je úplně jedno, co dneska hrajou. Ale oni mají ten základ stejný všichni. A všichni si můžou popovídat stejně tak jako já. Jsem si popovídal v tramvaji s 8letým klukem o tom, jak hraje Rockmana. Tenkrát jsem potkal jednoho, ten zase hrál Inazuma Eleven na DS-ku, tak jsme si popovídali, pak jsem to taky jako všechno dohrál. A vlastně tam je úžasná ta, že tam opravdu se dá říct, že je to komunita, jo, ale ta komunita, to právě zase je blbý, protože v tom Japonsku to není komunita, jo, tam
je to součást té kultury, jo? Takže jako každý malý dítě, nebo ne každý samozřejmě, nechci to zase jako, že ano, každý dostane Famicom, jo? Jsou rodiny, které třeba nehrály a to je samozřejmě, ale chci říct, že prostě většinou ten problém není, protože všichni tím nějakým způsobem prošli, a nebo ano, tak mají rodiče, prarodiče, znají tu to a prostě bavili se s někým. Na druhou stránku, ono je to vlastně většinou o té škole, takže ono, když tenkrát, jako, že někdo nehrál, tak jich taky asi nebylo moc, jo, protože když byla mánie, já nevím, Tetris mánie na Game Boy, Space Invaders mánie, že jo, kde všichni hráli v kavárnách. A já si pamatuju vlastně v Japonsku, že tady ty mánie jsou stálí, protože když byl Monster Hunter na 3DS-ko, tak to hráli zase všichni. A nemuseli to být jakoby hráči, ale prostě ono vás to strhne, jo? Protože no, to tak asi funguje. To je, když u vás bude populární nějaká knížka, Harry Potter, nebo nějaký seriál na, nevím co teďka, jsou takový ty různý služby, že se tam na to koukáte všichni a to. Tak vlastně taky to vidíte, že se o tom všichni baví, všichni na to začnou koukat, z doslechu, na Facebooku se o tom baví každý a to. Takže takhle to vlastně jako funguje a fungovalo. Jo? Takže stejně vlastně vždycky to nakonec strhne téměř všechny. Jo? Já si pamatuju tu šílenost tady, když všichni hráli Monster Hunter a já jsem chodil k doktorovi na poštu a všichni se mě tam ptali, jaký mám Hunter rank a podobně. Jsou to neuvěřitelné věci. Já bych chtěl prostě dneska říct nějaký ten rozdíl, jo, abych jako vysvětlil. Já to chápu prostě, jo, jak jsem říkal, jo, když to začínalo když někdo začíná na PlayStationu, nedej bože, rovnou na PlayStationu 4, tak vlastně ten nemá vůbec jako shine o tom, jak vlastně, jo, on vidí nějaký jakoby film, už dá se říct. Je to takovej úplně jiný zážitek, než když prostě máte panáčka, že jo, a to a hopsáte tam a tohle. Opravdu to není A a B, ale pokud někdo začíná dneska na PlayStation 4 rovnou, malý dítě, kdyby mu dali PlayStation 4 nebo nedej bože PlayStation 5, já nevím, jestli tam jsou nějaký hry pro malý děti vyloženě, ale tak to nezačíná u Bčka, to začíná u Cčka už vlastně, jo? Protože co si budem povídat, i ten PlayStation 1 a 2 měl, že jo, takový jako hodně, hodně pestrou skladbu těch her, takže vy jste si tam fakt našli jak pro malé děti, tak prostě animovaný, kreslený, textovky, všechno tam bylo. A na PlayStation 2 textovka ne, a jo, byly tam vlastně takový ty příběhový, ty, kde vlastně jste neovládali panáčky, jenom tam jako ten, s tím příběhem hejbete, že tam napíš, jako zmačknete, co má udělat a tak. To bylo taky hodně. Ale já jsem si tady ještě něco takhle, jenom se podívám. Ta představivost, o tom jsem ale jako se bavil, a že i vlastně ta síla toho, já bych chtěl říct, vlastně já teďka sleduju občas nějaký ty pořady o těch nových hrách ve světě, třeba GTAčko, že jo, pro mě GTAčko ztratilo kouzlo, když se změnilo jakoby na 3Dčko, já jsem měl rád to prostě, že jo, ze zhora, a neříkám ale, že jako je to teďka špatná hra, ale není to hra, která by mě bavila, jo, takže samozřejmě, je zase dobrý asi, když ten člověk začíná na tom, když už tak jako pamatuje ty 2D, pak se nějak přešel na tu 3D, ale myslím si, že se nenajde člověk, který když hrál GTAčkou jedničku a opravdu ji hrál v té době, kdy prostě jakoby vyšla a on zažil to, no, nebo ani o to nejde, jo, ale prostě jde o to, když začínáte na té konzoli, která je, jakoby, teďka nevím, jak to říct, ale prostě jako to GTAčko, pokud jste si užili tenkrát, tak nebudete jako teďka hrát třeba pětku a říkat, tyjo, jednička, to byla sračka. Jo, to prostě neřeknete, protože jste si ji užili, protože to byla dobrá hra, ale v té době prostě byla taková, jaká mohla být a byla super. Jo? A já taky neříkám, že GTA teďka jsou špatný, jenom mě to nebaví, jo? Prostě je to jiný druh her a já si samozřejmě, teďka jsem byl rád, že jsem sehnal zase takový to novější 2Dčko, co vyšlo na PSPčko, na DSko a pro mě je to fakt jako radost si to zahrát, ale zkoušel jsem třeba ten jakoby novější, myslím, že pětku jsem zkoušel, myslím, že pětka byla, pětka ne, no
A jako já chápu, že se to těm lidem, kteří mají rádi ty hollywoodské, jako ty filmové hry, tak se jim to asi bude líbit. A nemám s tím nejmenší problém, jo, mě to prostě jako by nic neříká, no, já potřebuji prostě hru jako hru, že si ji teďka zapnu, dělám si prostě hodně rychle kousek, já nevím, zahraju si 10 minut, 12 minut, 20, jo, prostě ty filmové hry, to je opravdu úplně jiný zážitek a neříkám, že je to špatný, ale vždycky jako mi vadí, když někdo, jako by, a říká si, že je hráč, je mu, a může mu by klidně 30, jo. Ale myslím si, že ty 30-letý, pokud nejsou nějak opravdu jako mentálně retardovaný, tak by nemuseli jako říkat, ty vole, to je sračka, protože je to starý a není to to. Často teda slyším, že to třeba jako zestárlo a to. A to se jako říká a to jako asi není problém říct, že ty PlayStationové hry opravdu ty zestárly hodně, jo, ty jedničky, protože ta grafika prostě se snažila o něco, na co to úplně ještě nebylo, jo, zatímco ty 8-bity, 16-bity, ty si vlastně nemají problém, ty vypadají furt dobře, protože si prostě udržujou tu kreslenou, vlastně tu kreslenou podobu, jo, prostě používají pixelovej art, no art, tenkrát to nebyl art, jo, to prostě tenkrát to udělali tak, jak to šlo. Takže, a je tam ta prostor pro tu imaginaci a tohle, takže je to fakt pěkný, ale je to něco jiného. Jo, ty začátky 3D byly obecně, jako já jsem se dneska ptal na Facebooku třeba, jestli jakoby znáte nějakou hru, které opravdu jakoby grafický pokrok nepomohl, a jako lidi tam napsali nějaký hry, kde opravdu jako ten přechod třeba do 3D nebo do nějakého renderu a podobně, že to tu hru opravdu teda jako poslalo spíš zpátky. To jsem chtěl ale taky ještě říct, já jsem si tady někde psal, že vlastně grafické vylepšení, jo, když zhoršuje hraní samotné, a jsou takový případy, že některé hry, třeba ty logické, takový rychlíky, když jsem, já mám rád jednu hru, která je neskutečně skvělá a taky o ní chci někdy natočit video, a podle mýho by byla stejně zásadní, nebo ne, tak stejně, podobně zásadní jako Tetris, ale musela by být u Nintendo. A ona u Nintendo nikdy nevyšla. Teda nevyšla, ano, vyšla, už vyšla, jo, ale vyšla až na DS-ko velmi, velmi opožděně a právě tam vyšla upravená a strašně strakatá. A vlastně, protože je to hra, na kterou si musíte soustředit, jo, je to něco jako Tetris, šachy, a nevím co ještě. A vy tam vlastně musíte myslet dopředu hodně a hodně rychle reagovat a vymýšlet, jak to řešit vlastně za pochodu, který na vás tlačí jako v Tetrisu, protože vám to stoupá. A pokud vám do toho dají nějakou pestrou jakoby tapetu pod to, nebo nedej bože, jo, co udělali na PSPčku, že vám zatím normálně se hejbe nějaký jakoby videoklip, dá se říct. Tak jste úplně v prdeli. To, že vy se potřebujete soustředit na tu, tam máte prostě jakoby šachovnici, kde vám něco jakoby padá, musíte skládat to dohromady, tlačí vás čas, tlač to, a do toho vám tam nějaká prostě animace zádu takhle skotačí a vy kolikrát vůbec nevidíte, jo, takže to jako právě, když autoři jaksi nepochopějí, že to není hra, která má být efektivní na pohled, ale má být opravdu minimalisticky zpracovaná a nebo aspoň všechno vypnout, kdyby šlo, jo, to nevím, já jsem to nenašel v tom, teda nějak se mi nepodařilo to vypnout všechno, abych to měl fakt jenom jakoby basic stará to, takže tam to opravdu absolutně nepomohlo, jo, a těch her je víc, někdo, něco jste mi psali, já to teďka ale tady nemám připravený, a právě říkám, že pokud člověk třeba takhle narazí na tady tu verzi, jo, na tu další, jo, na tu podělanou verzi, tu verzi, kterou nezvládnul někdo, jo, a nezná tu starou verzi, no tak si řekne, no to je pěkně hra, to je úplně hra na hovno, jo, to se nedá hrát, to je nějaká blbina. No, ale prostě to je ta škoda, jo, protože kdyby znal tu originál verzi, tak by vlastně věděl, že to není hra špatná, ale že tahle verze se nepovedla, jo. Takže proto je dobrý vlastně od těch rodičů, když jim dají ty základy, jo, těm dětem, protože opravdu ty kluci, který dneska se hádají na Facebooku a je mi jedno, kolik jim je let, tak je vidět, že vlastně opravdu asi prostě jim tam chybí to A, jo. To A jim chybí a tak se prostě znají to B, který je opravdu velmi často dost o té grafice a pořád to stoupá.
alespoň podle reakcí některých těch právě, já zase říkám, ne, neházím nikoho do jednoho pytle, ale na tom Facebooku je to tak častý, že si říkám, že jich je asi hodně, jo, tady těch typů, který se fakt jako dohadujou, že to je saračka, že to je hrozný a ta grafika, nebo vyjde dneska moderní hra. A jenom proto, že ty vývojáři nedají jakoby důraz na tu grafiku, ale třeba dají důraz na nějakou nápaditost, tak spousta těch hráčů to ani neskusí, protože řekne, no ty kráso, to vypadá strašně, to je jak na PlayStation na dvojku, jo, a takhle. A to je prostě úplně právě, to je podle mě, že jim chybí to A, jo, protože jinak by tohle nikdy ne to. Já kolikrát, takhle, já když vezmu ty hry, které mám rád na PlayStation na trojku a čtyřku, tak podle mě většinou fakt jako rozhodně nebudou graficky, jakoby, ne, já to nepotřebuju. Já právě potřebuju, aby mě ta hra bavila, aby byla zajímavá, aby byla originální, aby měla v sobě nějaký systém, který mě donutí myslet, nebo jo, aby mě to nějakým způsobem tlačilo někam. Já jsem třeba hrál ten, to právě teďka odbočím zase úplně, ale kamarád mi doporučil, ať zkusím, jestli mám rád ty retro hry, které byly jako těžký a tohle, tak ať zkusím ten Demon Soul. Já vlastně jsem ho zkusil a to jsem chtěl říct, že Demon Soul mě jakoby nezaujal, nebaví mě, protože tam prostě hodinu chodím a jsou tam nějaký kostlivci, který prostě, když víte jak, tak prostě ho dohodíte, propíchnete ho jednou ráno, ho zabijete a jdete a takhle vám to jako dlouho trvá a chodíte, vlastně nic jiného jako tam není, pak je tam někdo jiný, ten zase se trošku chová jinak, tak musíte přijít na to jak, teďka ho tam nějak obejdete, píchnete ho dozad. Samozřejmě takhle, já chci říct, ta hra je jedna z nejlepších, si myslím, který jsem viděl na ten PlayStation 3, že to aspoň, není to tak těžký jako ty staré hry, ale opravdu si nepřipadáte jako kripl, který ho někdo táhne za ruku, jo? Že nejste ten chlapeček, já sem ten můžu spadnout, protože tam spadnout nemám, tak to tam nejde, jo, ne, tam prostě žuch a se v prdeli, jo. Ale to bylo, tady to se mi líbí, protože to má vlastně From Software, to má, halejte, to má od snad PlayStation jedničky, jako je přístup. Možná, že dneska naopak u těch Dark Souls a možná ten druhý ring, já nevím, jak, já vím, že tenkrát to byl Eternal Ring a teďka je nějaký novej, jo. Jak se jmenuje, to je jedno. A tam prej už je to zase trošinku jako přístupnější veřejnosti, aby jako to nebylo zas až tak těžký, já nevím. Hejte, já jsem hrál jenom ten Demon Soul a chvilku jsem hrál Dark Soul. Ten Demon Soul mi fakt přijde asi lepší, protože ten Demon Soul tam opravdu, já jsem, jako tam jdete a skopnete ho ze schodu toho kostlivce a vlastně tam opravdu jsou takový, přijde mi to, že už to taky trošku jakoby snížili tu obtížnost. V tom Demon Soul mi to přijde, že je to, pro mě je to asi nejlepší zážitek v takový tý jakoby akční hře, nebo co to je, prostě tam chodíte a furt někoho mydlíte, tak mi přijde, že ten Demon Soul je opravdu pro člověka, který tady ten styl her má rád, tak si myslím, že musí být fakt dobrý, jo? Že si to fakt užije. Já jsem si to zahrál, já nevím, třeba celkově, jestli 5-6 hodin jsem v tom byl. A musím říct, že to, kdybych byl na tady ten styl her, tak by mě to asi docela fakt bavilo. No, ale já prostě mám úplně jiný styl her rád. A nebo takhle, mě taky hrozně připomíná, když vezmu ty Dark Souls a tohle, tak mi to vlastně hrozně furt připomíná Ghost Goblins, teda Makaimura tady. A ten Makaimura je fakt dost, no, hodně těžký. Když se vás dotkne nepřítel, tak dotrenek a pak smrt. Jo? Takže opravdu je to hodně drsný, nemáte tam savey. Já jsem třeba byl, já u těch PlayStationových her 3, 4, já si automaticky dávám tu jakoby nějakou vysokou obtížnost, protože aby mě to jakoby motivovalo, aby mě to bavilo, abych se cítil trošku jakoby ohrožený. U těch starých her tam prostě nebyl save a já jsem přemýšlel, jestli se to dá nějak vypnout, protože ty hry mají nějaký autosavey dost často dneska,
A to mi když tak mi nenapíše pod video, že tam nebudou komentáře. Ale na Facebooku mi napište, jestli jde nějak vypnout autosave u her, protože samozřejmě ty retro hry byly zajímavé v tom, že byste hráli třeba 40 minut, pak vás to zabije a vy se musíte opravdu od začátku znova. A to je dost adrenalinový a ta hra dostane fakt jako šťávu. Že se bojíte, fakt se bojíte, jo, v té hře. Protože víte, že prostě vystrčíte hlavu, zabijou vás a má 40 minut v hajzlu, jo. Takže ten autosave je na škodu, jo. Takhle. Ten autosave, kdyby šel vypnout, tak já si ho akorát vypnu. Já chápu, že asi by se to moc jako neprodávalo, kdyby tam nebyl autosave dnes, jako u dnešních hráčů, ale to je jedno, no, prostě to mě, jenom jsem se všiml, že opravdu jako ty staré hry se cítím fakt jako hodně jakoby napjatej, jo. Já když jsem hrál Sonsona, tak jsem se málem pochcel štěstím, když jsem to těch 40 minut bez chyby prošel, což mi trvalo prostě x týdnů, a než jsem to jako dal. A pak jsem se fakt málem štěstím pochcel, protože to bylo úplně neskutečný, jo. Zatímco tady ten pocit já vlastně nezažívám dneska, jo. Prostě to hraju tu hru a hraju a uložím a tohle a já taky nechci říct, že to jako, jo, no, abyste mě nějak blbě nepochopili. Tak, tradičně mi vypnula, došla mi baterka, že jsem tam dal další baterku a už to budu muset nějak trošinku ukončit, protože bychom se, jakoby, asi, by se mi to tam nevešlo. Ještě jsem chtěl říct jenom to, že třeba takový ty, já jsem si dneska říkal, kdybych tenkrát přišel do herny, mezi ty arkáde hráče, kde v Japonsku fakt jako to byly ty kingové, že tam měli tu přezdívku úplně nahoře, že jo, tu trojmístnou přezdívku. A to jsem vždycky já říkal, že mám výhodu, že jsem Jan, protože se tam vejdu celý, jo. že se normálně můžu napsat Jan. A kdybych jim tenkrát řekl, přátelé, v budoucnosti bude spousta her, kde nebude vůbec žádný skóre, tak by asi říkali, ty vlastně asi spadnou z vyšně, ne? Ale ne, tak samozřejmě byly RPG a podobně, jo? RPG tam jako skóre nemáte, že? Ale prostě ty arkády a tohle, dneska arkády taky, že? Máte prostě RPG a všechno, no, nosíte si ve šrajtofli, máte uloženou pozici. To hraní je samozřejmě jiné, ale jenom se směju, že tenkrát opravdu bylo dost nepředstavitelný, prostě, že tam nebudete mít skóre. A to jsem si vzpomněl, že já jsem chodil do baru, kde byla barmanka, asi se tam nudila, protože tam jakoby byla herna, jak tam hráli ty hráči, a ona tam seděla za barem, občas jim jako dala kafe nebo pivo. A tak jsem jí donesl DS-ko, Galagu, jo, Galaga to byla. A my jsme soutěžili. Já jsem měl doma, hrál jsem, udělal jsem nějaký rekord, přinesem jí to a ona to překonala, tak já jsem se zase snažil překonat. A když jsme furt překonávali, ona potom udělala nějaký šílený rekord. Já říkám, ty se zbláznil, jak si tohle dokázala. A mně se vůbec nedařilo to překonat. Takže nakonec jsem, myslím, že jsem jí půjčil to DS-ko a já jsem si jako pořídil další. A pak jsme to, ale to bych kecal, jo, to jenom, já si to už nepamatuju. Myslím si, že asi jsem nepořídil další tenkrát, že to jako pro mě nebylo tak jednoduchý. Takže fakt jsme se asi střídali, no ale potom, když mě překonala tak strašně moc, tak vlastně už nám to jako skončilo, tady to, ty pretěky nám skončily, protože já už jsem to fakt, myslím, tenkrát nedokázal překonat. Takže barmanka mě porazila, ty jo. Super, určitě jako to, no super, no. No a já vždycky takhle se podívám, já nevím, jestli jsem to dořekl s těma, ale jo, říkal jsem s těma Pokémonama. Ale to jsem chtěl říct, že ten Switch opravdu je vlastně stavěný víc na té bázi toho Nintendo, který, no je to Nintendo samozřejmě. A v tom Japonsku ta popularita Nintendo je vysoká, protože opravdu všichni vyrůstají, dá se říct, většina těch lidí má to A. Takže oni vědějí, že ta grafika není primární, jo, proto vlastně Nintendo není ničím nijak hnaný do toho, aby dělalo opravdu nějaký šíleně výkonný mašiny, protože na to prostě na tom nezáleží, jo. Od toho tady je ten PlayStation, který tady vlastně ale nemá žádný, jakoby, žádný úspěch velký, jo. Takže jako proč by to někdo dělal, jo. Samozřejmě ve světě je jiná situace, to je jasný, ale jenom jsem vám chtěl vysvětlit, proč to v tom Japonsku je tak, jak to je? Protože prostě kultura, animáky, manga,
od nepaměti prostě všichni začínají na, nebo všichni, prostě pokud je ta, jakoby pokud je ta rodina herní, tak většinou mají k tomu tady ten jakoby přístup, že opravdu tomu dítěti napřed dají Famicom, aby si prošel to A a potom na škole, když samozřejmě já jsem to viděl u mýho kluka, hráli jsme na Famiconu, občas jsme hráli teda na Víčku, to jo, protože tam prostě pro to dítě, že jo, to bylo opravdu jako stavěný pohybový a prostě ty děti mají spoustu energie, takže to Víčko bylo taky úplně neskutečný. A vlastně až teďka, když šel do školy, tak mu teda pořídili vlastně ten Switch. Takže tak, takže to vlastně udělali, nebo udělali, no, tak já jsem tenkrát tam byl, že já jsem jakoby udělal to A, no, já jsem tam pohlídal to A, oni mu teďka dali ten začátek B, teda protože tady v Japonsku samozřejmě ten Switch, nebo ať je to PlayStation nejnovější, nebo Switch, tak jsou to ty nový generace a ten Switch je tady samozřejmě populárnější a já se teda musím přiznat, že Switch právě já vlastně vůbec nehraju, protože prostě to Nintendo mám radši ty starší hry teda, no. Takže hraju buď starší Nintendo a na ty novější hry, kterých zase jak říkám, ty hry, které já mám rád z těch nových, tak většinou stejně vycházejí jak na Switch, tak na PlayStation, takže já mám ten PlayStation a tam hraju ty hry, které bych klidně píjo mohl hrát na Switchi, ale zase čím jsem starší, tím míň hraju na těch malých displejích. A už opravdu i třeba Game Boy, pokud to není nějaká jako rychlík, protože přece jenom tam je nějaký zpoždění, tak hraju na televizi všechno už dneska téměř, pokud to jde teda, jo, protože třeba Game Boy Advance se nedá hrát na GameCube dost dobře, protože tam opravdu je nějaký jakoby zpoždění. A v těch hrách třeba Rockman, tak tam prostě nejde to. Jo? Já jsem hrozně Rockmana umím a vím, že když si ho pustím přes GameCube, tak ho vlastně neumím, protože prostě to zpoždění vám úplně vám to zlikviduje všechno to, co umíte. Jo? Prostě nemůžete skákat perfektně a přesně a včas, když to je potom zpožděný. No. To je dneska všechno. Já bych mohl kecat hodiny a hodiny. Jo? Mohli bychom se dostávat dál a dál, ale nechám to bejt prostě. Myslím si, že jsem toho řekl spoustu. Já jsem chtěl dneska jenom vysvětlit, jaký ten, nebo proč ten rozdíl je. Japonci se mě ptají, proč řekněme, Češi mají dost rádi tady ty hry, jako je Metal Gear Solid a PlayStation 4 a takový ten super realismus a dneska samozřejmě se o tom hodně mluví, když to vidím, tak jak se jako dohadujete o tom, jaká ta grafika je a podobně. Vím, že vy ne samozřejmě, ale hodně těch mladších teda hráčů. Takže jsem vám chtěl vysvětlit zase trošku, jako, že já to chápu, že tam chybí to A prostě. No. A není to jenom ta kultura, je to právě ten přístup těch rodičů. Že u vás máte samozřejmě, že vám to tam chybí. No. Že ty rodiče samozřejmě to takhle k tomu nepřistupují, protože to u vás nebylo tak jakoby v té kulturní přirozenosti a to. A ještě ty animáky vám tam chybějí a manga vám tam chybí, takže vlastně to, že je to kreslený, je to pro děti a podobně. Že tohle jsem chtěl dneska říct jenom, že je toho víc, proč to tak je a že to chápu, jo, já to chápu, ale je to škoda, protože místo toho, aby potom ty hráči vlastně opravdu měli respekt, úctu, měli rádi ty hry, i ty starší hry, aby se nesmáli jeden druhýmu, aby si nenadávali, tyhle, že tohle je hrozný a tohleto. Já mám v podstatě, jakoby, já osobně samozřejmě ty nové hry moc nehraju, jo. Ale jak říkám, prostě, protože se mi to nelíbí, jak to nehraju, ale nehaním to, neříkám, jo. Jo, já vím, z Last of Us jsem měl strašný problém to překonat nějak, protože mě hrozně rozčilo, jak mě furt jako každý říkal, že je to dobrý, jak to zkusím. A já jsem to vždycky jako, jo, já jsem byl ten právě, že říkám, no nebudu to hanit, já to zkusím. Zkusil jsem to asi 5krát a prostě ne, jo, prostě to nejde, jo. To je prostě, mně se to nelíbí, mě to nebaví, je mi to, ne, jako ta holka je mi brutálně nesympatická. Ten chlap, jo, já nemám rád ty hollywoodský filmy, takže ono to ještě jako to, nesnáším zombie filmy. Takže jako tam je to vlastně pro mě, je to
úplně jako kdyby vybrali všechno, co nemám rád a takhle mi to jako z toho uvařili jídlo a řekli tak a dej si, pošušněj si. Takže to je tak strašně, jakoby individuálně mi to všechno tak hrozně nesedlo, že vlastně z toho fakt jako, já říkám, kdyby to bylo jinak animovaný, kdyby tam byly, já nevím, nějaký anime postavičky, to asi bych to, jakoby, asi bych se do toho jako prokousal, jo? Že bych pak řekl, jo, nebyl to špatný příběh, ale tam je pro mě tolik, jako tam já to nepřelezu, jo, do toho. Takže tohle už jsem přestal řešit, jo. Už ho ani doma nemám doma, protože po pátý, co jsem to zkusil, pokaždý, když mi někdo řekl, jako, hele, ty, fakt to zkus, tak už jsem to prostě poslal pryč, ty, jo. Už to bude hra, kterou jsem zkusil pětkrát, dostal jsem se někam a tak strašně mě to nebavilo. Naopak ten Dark Soul a ten Demon Soul, tam mi to třeba přijde, no přijde, ne, no, nebaví mě to taky, že jo, to je úplně jako to, ale líbí se mi, jako že ten systém boje, ta obtížnost, že je lepší a tohle. Jo, tam myslím, že jako tam, kdybych musel dohrát nějakou hru z těch, který mě moc nebavějí, tak si myslím, že bych jako teda si vybral za trest jako něco takového, že třeba ten Demon Soul by mě asi, ale taky to, abych u toho umřel nudou, ty vole, no. Co abych si vybral, ty vole. To je jedno, hele, mějte se krásně, pardálové a čau.